Axl. Skok, který dělí chlapce od mužů a juniory od seniorů. Přesně tak se jmenuje maskot mistrovství Evropy v krasobruslení, které se bude konat příští rok právě v Ostravě. V Ostravě se často pořádá mistrovství z té juniorů, obrovská akce, perfektní. Juniorský světový pohár, taky skvělá akce. A teď jsou tady dospělí a dospělí opravdu v té nejlepší formě, protože tady nejsou jenom obrovské výkony, jsou tady výkony celosvětové, máme tady několikanásobné mistry světa a tak podobně. A proto Axel jako ten důležitý a zásadní skok je správné jméno pro našeho maskota. Tisková konference k celému mistrovství a představení koně Axla jako maskota proběhlo 30. listopadu v Ostravě za účastí vedení města i kraje. My samozřejmě se připravujeme tak, že chceme finančně pomoci celé akci, to je první věc, ale druhá věc je, rádi bychom zorganizovali celou řadu akcí kolem. Chceme také pozvat seniory, aby se přišli na to krasobruslení podívat, protože ten sport je přece takový klidnější, elegantní, na rozdíl od hokeje, který tady byl v loňském roce, čili chceme to udělat tímto způsobem, pomoci těm lidem, kteří by se chtěli přijít podívat, aby prostě tuto možnost dostali. A jaká je druhá stránka celého mistrovství bez vyřizování mailů, posílání pozvánek a počítání čísel? Na poslední čísla, která jsem koukal, tak to byl výprodej lístku nebo doprodej lístku a už máme na posledních pár, takže to je apel na vás na všechny. Přijďte se podívat, lístku už je jenom málo. A jinak to vidím z té sportovní stránky a to je naše reprezentace, která se připravuje se dobře a myslím si, že ten šampionát bude legendární nejenom díky výkonům, ale díky divákům, protože v Ostravě nám divácká kulisa vždycky přála, vždycky nebo v současné době přeje a doufám, že i bude přát v lednu a právě divák je nedílnou součástí celého výkonu, takže opět na vás, přijďte se podívat, udělejte z toho legendární mistrovství Evropy.